Kristián. Teď už to jede. No. Základní sásky. No, tak už to tam je. Tak pojď teda od jednu víc základní sásky, když je to poslední hra. Poslední hra jako za dvojnásobek. Mhm. Takže budou velký sásky. Sejímám já, že vlastně jsi sejímal ty, nebo kdo sejímal? Že bus bude tak. Otáčíme poslední. Chci si rozvědět, co si dejte. Ne. Ne. Vedle do šatky. Ne. Není klíč, musím. Kdyby jsi to zahodil. Nemusel, stačil čeknout. Ne. Tak já čekuju. Taky klepně o to. Fou. Frabé, tyjo. Já vidím, že psází, nebudu ho tady nechávat tam dávat, aby si tam dal. Tak, co s tím teď? No.